Ahoj, děti! Dnes se pojďme podívat na stranu 12. Začneme prvním cvičením. A já se domnívám, že toto cvičení je jednoduché, že ho zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, no a nebojte, na řešení se podíváme. Dejte se, prosím, do práce. Děkuji. Tak jak jste postupovali? Nejdříve jste si přečetli zadání. Příklady z žetony napiš jako násobení a vypočítej. Tak se podíváme na první znázornění. Kolik je tady žetonů? Ano, jsou tady čtyři žetony, takže čtyři krát a každý ten žeton má jakou hodnotu? Ano, jsou trojkové, takže je tady čtyři krát tři. Čtyři, Žetony trojkové, 4x3. Někdo už víte z paměti výsledek tohoto příkladu? 4x3 rovná se? Ano. A kdo ne, tak si můžete pomoci postupným přičítáním. 3, 6, 9, 12. 4x3 rovná se 12. Takže takhle jste postupovali. No a podíváme se na slibované. Řešení, tak zmenšíme a jedeme. Takže 4 x 3 rovná se 12. Dívejte se do svého sešitu a budete také kontrolovat. První sloupeček, druhý příklad. 5 x 3 rovná se 15, 1 x 3 rovná se 3, 2 x 3 rovná se 6, 3 x 3 rovná se 9. Máte? Dobře, druhý sloupeček. 6x3 rovná se 18, 8x3 rovná se 24, 9x3 rovná se 27, 10x3 rovná se 30, 7x3 rovná se 21. Tak, výborně, to byla kontrola. Jak jste na tom? Já si myslím, že, že dobře. No a ještě si vás trochu prověřím. Tak. Spočítejte, kolikrát je tam trojkový žeton. Dobře, vyberte, ukažte mi. Výborně, 9x3 bylo znázorněno a výsledek 27. Vyberte příklad. 4x3 a výsledek. 4 x 3 rovná se 12. To je jednoduché, mhm. jednou krát 3 rovná se 3. Na který příklad? 2 krát 3 rovná se 6, pozor, který příklad? Výborně. 8x3 rovná se 24. Tak, dobře, uspěli jste. No já si myslím, že jsme velice pokročili ve znalostech násobků 3 a příkladů s násobením čísla 3.